Vicky, vy dva jste největší uličníci. Vy máte spát. Pojď sem, nenadávej. Dělej. Vicky. Potichu. Už mají andulky spát. Už je venku tma. Vicky. Pojď domů. Mazej, máš tam vajíčko. Vicky. Sakra, ty jsi dneska rozhodl mě neposlouchat. Mazej. A starej se, jo? Máš tam svoji samičku. Tak, teď potřebuju tuhle samičku domů. Pojď. Já tě vidím. Mají tě plný zuby všichni. Nevstakej se. Vicky. Ty. Běž spát. Běž spát, Vicky. Běž spát, andulky už spěj. Takže nebudeš spát. Ne, Vicky. Ty. Nenadávej. Přestaň. Ty. Andulky spěj. Andulky už spěj. To na mě nedělej, zajíc to. Ty. Ty. Spi. Kdo tam řve? Spi. Dobrou, jo?